Ahoj, vítám vás u nového videa. Dneska bude trošku speciální. Jsme v Ústí nad Labem, v lese. A jsme tady se skupinou, která bude bojovat o přežití. Tady na ten kruz jsem se fakt těšila. Dostala jsem to od Míši k Vánocům. A vždycky jsem si to chtěla vyzkoušet, jaký to je se naučit přežívat v přírodě a třeba jednou se to bude hodit. Někdy člověk neví. Takže doufám, že se naučím rozdělávat oheň. Bez zapalovače samozřejmě, že jo? A nějaký přístřežky. Nevím, jestli budeme něco lovit. Nevím, jestli bych vůbec chtěla něco lovit. To asi až když by šlo fakt jako do tuhýho a život. Jak si myslím, že bych asi zvíře nezabila. A těším se prostě celkově. Jsi taky dobrodružný. Těšíme se moc. Moc. Na to nadšeně už po prvním kilometru. Já jsem velmi první nadšený. Kilometr? Počkej, první. Já myslím, že už to je tak pět. Naše první kroky vedou do kopců nad Varvažovem, kde bychom se měli naučit pár základních dovedností potřebných k přežití. Nejčastější zdroj troudů, třeba i v zimě a ve vlhkém počasí, je březová kůra. Hledáme břízu nebo něco, čím děláme oheň. Tady máme zapalovátko, tak potřebujeme nějaký trout, který zapálíme. Trout. No, nevím. Tohle je vlhký, ale chytne to nakonec. Ale zároveň rychleji uschne. Takhle tam naškrábem trošku magnézia. A... Čudí to! Ale nic. Na chvilku to chytne. Hořím! No super! Oheň bychom už rozdělat dokázali. Teď se nám ale začíná smrákat a my vyrážíme hledat další důležitou věc k přežití. Vodu. Jak to vypadá tamhle? Možná tady to bude lepší. Když ta studánka tady v našich podmínkách vytýká někde z kopce, tak x metrů hlíny, písku, jílu a všeho to přefiltruje docela dobře tu vodu. Tenhle filtr teda by měl ofiltrovat poměrně jakoby dobře, asi do 3 mikronů, je to tak dané? Ano. Máme 9 večer, ušli jsme asi nějakých 6 kilometrů. Měli jsme několik zastávek, zkoušeli jsme si rozdělat oheň. Ten budeme dneska rozdělávat ještě jednou, asi až dorazíme na místo. Tam prý budeme nějak kolem půlnoci. A teď máme pauzu na večeři, takže si jdem něco uvařit. Nebo možná jenom rohlík a vařit budeme až ráno, uvidíme. Nebo tak. Chutná hnedlík po takový tuže. Teď se to rozdělí, víš, ta váha třeba do 10 bodů, tak stačí, když udrží třeba 8 kilo. Takhle. Mm-hmm. A máš liščí úzel, tak to dáš do sebe. Zkusíme si toho člověka, budeme pacoše samozřejmě střídat. Zkusíme se nejíst pár kilometrů. Nemá. Zabili jste ho, Markanti. Přístřežky můžete si postavit, kde chcete. Buď to, jak říkal Dan, tamhle je takový molo. Tam jsou jako dřevěná podlaha a tak, tam se jako nespí špatně. Trošku to tam profukuje. Doma strach, že by mu byla zima, tak ten studený vzduch jako vždycky tím údolím teče tak nějak. Takže když si tamhle vlezete do lesa, tak tam je tak o 2-3 stupně teplejš. Asi po 5 hodinách jsme dorazili na místo, kde budeme dneska nocovat. Jsme u nějakého rybníka, teď jsme na molu, máme tady udělaný přístřešek. Bylo to asi 12 kilometrů. Ahoj. Takže jsme docela unavený, teď si půjdeme rozdělat oheň. A si ještě dát něco k snědku, než půjdeme spát brzo, poněvadž ráno stáváme a šlapeme 7:30 dál. 7:30 je odchod. 7:30, takže sakra kurz přežití. To je 7:25 stávat. To určitě. Tak jo, takže my to tady jdeme dobalit a přečkat tady noc. Doufám, že nebude pršet, ale nevypadá to, je tady jasný nebe. Tupak? Dneska nestává. Ne, dneska nestávám. Proč? Protože je moc zima. Dneska nikam nejdu. Moc krátký, ještě bych tak dvě hoďky spala. A co ty? Nevyspal jsem se. Probudil jsem se ve 3:30. Co
7.30 jsme skoro všichni vyrazili. Až na pár kluků. Ček, kluci. Otrávený obličeje po ránu, nevadí. Před náma, teda pod náma je obrovský útes a my musíme překonat kládu, aby jsme přežili. Tak na to. Co myslíte, přežijem? Já myslím, že snad. 1 hour later. Až ti řeknu teď, tak to tady zapálíš, jo? Pozor, pava! Ty dál. Tak to byla slušná pecka. Čeká nás slaňování kopce. A už jenom teď mají kluci problém nahodit si lano správně, aby mohli sjet dolů. A důležité upozornění, hlídejte si konec lana, na to prý umírá nejvíc lidí při slaňování. Tak a tu levou přisunou, tak, anebo myši úplně bokem, to je jedno, jo? Jenom tak? Aha. No to je jako hodně jednoduché. Tak co to je to? To ne. To je lano jistoty. Jovan? Hm? Jsi asi Jovana? Slyšela jsem finišujem, ale nevím, jestli jsem slyšela dobře. Prostě zavadí ten batoh. Po asi 2 hodinovým dešti nám konečně přestalo pršet a teď míříme do základního tábora. Je to asi hodinka cesty a tam bychom se měli naučit postavit přístřešek, luk a snad i něco ulovit máme přislíbeno, takže jsem na to zvědavý. To být pyroman, ale zatím mi to moc nejde. Rozbitý křesadlo. Přesně. Přesně, rozbitý nůž. A už chyť! Juhu! Oheň! Už přežiju, už vím jak na to. No, ale nemáš co na oheň, žádný maso. Teď hledáme lísky a z nich potom budeme vyrábět luky. A bude soutěž, kdo je nejlepší střelec. Samozřejmě. Mám zbraň, tak bacha. Potřebuji dílku luku, která by měla být přibližně jako výška těla. Teď vyřežu pomocí pilky tady na tom noži. Zahře si pro tětivu. Pak ho trošičku seříznu tady dole, aby měl v podstatě slabší konce a širší prostředek, který asi potřebujeme, aby co nejvíce pružil. Hlavně se neříznout, když máme lékárničku sebou. Ano, ty jsi na to specialista. Tady jsem ještě nezahojil a jezdí vás posledně, když jsem si seknul 5 stehů. Tak nepotřebuju další. Máme napnutou tětivu. Luk nějak tak opracovaný. Doufám, že ho nezlomím a že bude střílet tak, jak má. Teď si jdeme udělat jeden zkušební výstřel. Případně to můžeme ještě upravit podle potřeby. To si moc daleko nedostřelila. Tak já pokud číslo 2. Dali na malej terč, ty jsme na to přišli. Trefila se za něj. Trefila jsem se před něj. To se počítá. Takže tam nedoletěl teď. Doletěl, jenom to zdal těsně před cílem. Zkoušeli jsme, ale zdá se mi, že ten luk je ještě hodně nepoddajnej, i ružence, takže ho zeslabím a bude to pak lítat všechno do středu terče. No, tak tu střílím puš. Jež, konečně to tam letělo. Co jsi dělat? Jsi tady jako pičák po pičí dráze. Takzvaný ninja faktor. Musí se přes vodu. Dobré. Nezdá se to, ale je to makačka. Máme asi necelou hodinu, 3/4, na to, aby jsme si postavili přístřešek. Funkční přístřešek, kde nám nebude foukat, kde nám nebude pršet, kde si vyspíme 2 nebo v podstatě počet lidí, kolik vás je. Nebudeme nic kvůli tomu sekat, řezat a tak dál, použijeme to, co najdeme prostě v lese. Tady jsme tak nějak našli místo, kde by to asi šlo. No. Tak to tady zkusíme postavit a doufám, že se nám to povede, že se tam vejdeme hezky 3. Tři. Ty nebudeš spát s náma.
Ne? Respekt. Aha, tak nám jako budeš jenom pomáhat, jo? Náš novej domov je hotový palác. Místo pro dva, pro bágly, Míša se sem vejde, jak je dlouhej. Mí to něco víc času a světla, tak bych to samozřejmě ještě dotunila víc. Záleželo by na okolnostech, ale klidně bych si jakoby podlahu vyslala listím, nějakou takovou izolaci. No, asi záleží, co člověk má sebou. Ale za mě dobrý, já jsem spoko. Kobylky, které jsme koupili ve Zverimexu, z toho důvodu, že jsou přece jenom trošku už jako, řekněme, čistější, nemají tolik chytinu na krůdníři, který vlastně potom je problematický na konzumaci a na trávení, tak vhodíme do vařící vody. Ta vařící voda má dva efekty. Jeden je ten, že ta kobylka vlastně jí to připraví o ty parazity, který by třeba potenciálně v sobě ještě nějaký mohla mít, takže se víceméně dezinfikuje v tom, zároveň ta kobylka se do toho vyprázdní. Potom ty kobylky vybereme a hodíme do druhého ešusu, v kterém máme olej a na tom oleji to osmažíme. On ten olej zase má nějakou tu vyšší teplotu, na kterou se může rozehřát. Dá se to dělat alternativně na sádle. Ta kobylka je bez zápachu a bez chuti, což znamená, že tak, jak my je okořeníme nebo osolíme, tak ta kobylka bude chutnat. Ty jste jedli s těma křídlama? Mm, oni jak jsou celou tento... Celou hlavičku a jo, všecko, jo. Tentokrát jakoby na přání, tady jsem to víc jako opražil. Voní to pěkně. Já zavřu oči. Já tě nevidím. Já to najde, pak nevidím. Celou. No jasně. Skákal v krabici. Neříkej to, jedině. Tak jo. To je takzvaně deep fried, což znamená, že tady nevíš, ty křídla jsou nevíš, úplně co jíš, nevíš, co jíš. Kdyby nebyly tolik smažený, tak třeba někdo ty křídla sundává, ale tady je to úplně jako do křehoučka domů. Zas, kdyby mozek nevěděl, co jí. Je to dobrý. Křupavý. To. A pak, jo, abyste se plánuju cestu. Zolou, že tady máte možnost, máme hledat nějaký body. A učit se s buzolou a s mapou. Tak snad se nestratíme. Máme Míšo, tak ne. Našli jsme další bod, už třetí. Tady na 3-4 stromu, nevím, jak ho nazvat, Jasanovi. 6/3, jsme dobrý. Tak jdem hledat ještě aspoň 1-2 a pak můžeme jít zpátky. Hm? Jak se ti orientuje takhle vlastně po tmě? No, první dva body nebylo až tak těžký najít. Tady ten třetí už byl horší. Ale jinak jako myslím, že základy jsem pochopila, takže bych se asi úplně nestratila, kdyby u sebe měla kompas, buzolu, whatever. Našli jsme i pro nás poslední, dneska už nám stačilo. Kolik jsme našli? 5 bodů? Myslím si, že 5 jich bylo. Takže s nám dostaneme pochvalu. Teď se jdem pomalu vrátit do základního tábora. A konečně spát, protože jsme docela unavený za poslední dva dny, kde se ponocuje, chodí se v noci, celý den chodíte, něco děláte. Není to úplně jednoduchý, není to úplně náročný, ale jako člověka to vysílí. Takže jdem spát a zítra nás čeká ještě pár aktivit. Tak jdem. Dobrou. Teď nás čeká pro někoho možná milá, pro někoho úplně nemilá povinnost. Budeme připravovat králíka na oběd a budeme ho připravovat pěkně od začátku. Takže ještě teď žije ňufínek, za chvilku už nebude. Jak ho mám vzít? Zavši? Potím, že někdo i pomoct. Dobrá. To je příroda prostě, no. Mm. Někdo musí umřít, aby další mohl žít. No a než se oběd uvaří, jdeme si vyzkoušet naše lezecké dovednosti. Ten sedák stačí, když máte tady nad těma kostma, jakoby takhle, on nemusí být utáhlý na krev. Když byste jako padali, tak on se takhle do Včka sevře. Tak pojď na to, je sranda. Super! Náročný. Mých 5 vrstev je až moc oblečení na tohle. Pomaly mě ruce. Takže makali jste, vidíte, že úmrtnost byla vysoká. Okay.
ale někdo zůstal jakoby do konce. Doufám, že jste se něco naučili a že vás to tady bavilo. Taky gratuluju, ženy nám dokázali, že vydrželi až do konce. Tak, Michal. Děkuji Mišovi, že mi dal tady ten kurz k Vánocům, jsem za to fakt ráda, vždycky jsem si to chtěla zkusit. Teď už vím, že bych jakž takž asi přežila, zvíře bych asi neulovila, nebo možná ulovila, ale asi bych ho nezvládla zabít. Takže se musím naučit bylinky, kořínky a tak dál, co je jedlí. A bylo to náročný, ale nebylo to až zase tak hrozný. Pršelo nám, takže jako fakt přežití. Naučili jsme se spoustu věcí a fakt mě to bavilo, takže jako za mě spokojenost. Začíná nám pršet, takže oheň dohořívá, nebude teplo, vyjedeme. Byl to super zážitek, já jsem si to užil, bylo to náročný fyzicky, ale byla tady prima parta lidí a třeba příští rok třeba vyrazíme znova na nějaký jiný kurz, třeba pokročilej nebo někam do sněhu.